Tak fajn, tak já zase půjdu. Tak, dobrý den, dámy a pánové, ještě jednou. Z nějakého důvodu mě udělali moderátorem, udělali mě i přednášejícím, pak tady budu ještě uklízet stoličky, které jsme si půjčili, a tak, teda, to jsem teď neměl říkat, a tak dále, a tak dále. Já vás chci uvítat, a teď ne úplně ve světě sexu, drog a rock'n'rollu, no to je tady afterparty potom, ale chci vás za sebe uvítat ještě jednou na WordCampu a z pozice organizátora vás chci uvítat na druhým největším WordCampu v Evropě. To chce potlesk. A já se jmenuji Pavel Cahlík ještě jednou. Kromě dalších pozic, kterýma jsem prošel, ještě na nějakou dobu zastávám pozici brand manažera Blesku a Aha. O tom se pak můžeme ještě pobavit. No a to mě dělá jako asi nejkvalifikovanější osobou v téhle místnosti, abych vám mohl něco říkat o hříchu a o dalších věcech. Tak. Takže hřích je vlastně můj denní chleba. Moje přednáška se jmenuje Sex, drogy a rock'n'roll. To nebudu úplně zastírat, že jsem to udělal schválně, abych vás sem prostě natáhl. A dal jsem tomu podtitul 7 smrtelných hříchů. A je to 7 smrtelných hříchů značek. A dneska si budeme hodně vykládat o tom, co značky dělají špatně, co by dělat neměli a kde byste se měli poučit. Já chci jenom na začátek říct, že skritizovat je fakt easy. Že jo? To je denní chleba každého konzultanta. Prostě přijde, řekne, co je špatně a odejde. Ne, to ne úplně. A to nedělám ani já. Já bych chtěl, abyste tuhle přednášku viděli spíš prostor pro to se něco naučit, poučit se z chyb, co udělali jiní a hlavně ty chyby neopakovat. 7 smrtelných hříchů asi není úplně, nemusím úplně představovat. Je to pýcha, lenost, smilstvo, lakomství, závist, hněv a nestřídmost. Dneska je projedeme všechny, ale z pohledu značek. Proto možná jako první otázka, který z těchto hříchů je podle vás z pohledu značek ten nejtěžší? Lenost. Uslyším pýchu? Super. Tak jo, je to pýcha. No a co to může znamenat z pohledu značky? A pokud byste si měli odnést jednu věc z dneška, tak je to právě to. Je to tohle heslo. A online vás prostě nespasí. Při budování značky vás online rozhodně nespasí. Proč? Nechte mě to vysvětlit. Kterou značku si vybavíte, když ukážu tenhle obrázek? Nike, jasně. A další, ale určitě já jsem chtěl, abyste řekl Nike. A Nike buduje svou značku léta, že jo, a vkládá do té značky hodně atributů. Vkládá tam to, že je to spojený se sportem, vlastně zdravý životní styl, no a vkládá tam i další věci, jako je třeba rebelství, ale to není úplně tak vidět. No, a pokud tomu budete vystaveni dostatečně dlouhou dobu, což jste vy očividně byli, tak si to zapamatujete, necháte si to v té hlavě. No a pak jednoho krásného dne si půjdete koupit tenisky a i když vypadáte třeba jako já, tak si sáhnete hlavně po těch Nike, protože se vám při tom výběru vybaví všechny tady tyhle asociace, který Nike tak pečlivě do té značky vkládá. No a koupíte si ty tenisky za ty 4 táci, start, že jo? A jako nikomu nepřipadne vlastně divný, že máte na sobě tenisky, které jsou spojený s atletama, i když nevypadáte úplně sportovní. Jo? Protože o Nike ví všichni. Všichni viděli tu stejnou reklamní masáž jako vy a přijali to.
Tady tohle kolektivní podvědomí je extrémně důležitý pro budování značky. No ale tohle kolektivní podvědomí se v onlineu vytrácí. Není tam prostě. Protože míříte přímo na jednoho člověka. Vy chcete tu jednu konverzi, jednu jedinou konverzi a nebudujete to plošně. Takže pokud budete chtít tu značku vybudovat, budete muset do svého media mixu přidat i něco, jako je televize, venkovní reklama, no, rádio, nebo třeba noviny. Protože znovu, v tom onlineu je to o tom, že vy ani nevíte, co dělají vaši kamarádi. Jako já si možná o tom udělám představu, když vyjdou statistiky Pornhubu, ale to jako fakt nechci. Jako. A nebo jste už slyšeli někoho ráno u kávy, v kuchyňce, hele, viděl jsi včera ten banner? Jo, jako... To v tom onlineu prostě nevybudujete, že jo? Pokud jste to slyšeli, tak gratuluju. Takže pokud budete chtít tu značku vybudovat, budete muset do toho media mixu přidat něco, co uvidí všichni ostatní. A pro toto rozřešení řekněte té široké veřejnosti, co jste zač. A to můžete udělat třeba i v onlineu, ale musíte to udělat jako plošný kobercový nálet. OK. Další hřích. Lenost. Mě osobně celkem vlastní, protože mám doma tři gauče, ale to je jiná historka, třeba na Happiness Bar. Lenost je prý hybná síla lidstva. To je bullshit. To jsou keci lidí, kteří jsou líní a vymýšlí věci, aby nevypadali líní. OK. Z pohledu značky je to tohle. Možná je to docela kontroverzní pohled, ale značka je líná, pokud spolíhá jenom na zisk. A je to tak. Z pohledu brandu je to nejhorší, co můžete udělat. Vemte si dnešní dobu. Startupy se staví s 3- nebo 5-letou exitovou strategií. Nikoho pak nezajímá vlastně, co po nich přijde nebo kdo do nich přijde. A značky se tomu museli do jisté míry přizpůsobit, respektive marketing. A hlavním cílem marketingu se stalo generování zisku. To není správně. Budování značky se absolutně vytratilo, ale úplně. A potom vznikají reklamní kampaně tohoto typu. No, šťastná, spokojená, suchá rodinka, nebo babička, která tahle reklama, nebo tahle komunikace značky má jediný účel. Prodat. Co vám to dá ale té značce? Co to přidá té značce v dlouhodobém hledisku? Nic. Maximálně to, že se značkou je spojený pocit sucha. Super. Takže marketing vypadá takhle v poslední době ve většině firem. Vy jedete, chcete něco prodat, tak prostě vytvoříte nějakou reklamní kampaň, ta vyletí nahoru, prodáváte, super, pak to klesá, klesne to pod nějakou úroveň, kterou už nechcete akceptovat vy nebo váš nadřízený, tak uděláte další kampaň. To zase klesne, další je další. To je všechno. Takhle prostě funguje marketing v dnešní době. Jenže budování značky je úplně o něčem jiným. Značku, a ty důvody jsou opravdu jako velký, budovat musíte takhle. Musíte přidávat té značce postupně a pomalými krůčky ji budovat. Protože jenom tak dosáhnete trvale udržitelného růstu zisku. Jinak se budete pohybovat pořád jenom nahoru a dolů. Takže rozřešení pro tenhle hřích. Část budžetu musí jít na brand. Musí. Tečka. Pojďme dál. Smilstvo. Aha, jako výborný hřích, že jo? Oblíbený a hodně využívaný. Z pohledu značky to vnímám tak, že ta značka si řekne, nový je lepší než, nebo nový je vždycky lepší. Co to znamená?
To je to, že vlastně smilníte jenom s novými zákazníky a ty staré zákazníky necháváte ladem a skladem. Nebo na tom poli, co tady měl Ondra. Já nemusím pro příklad úplně daleko. Tohle je snímek jednoho prodejce parfému, tady přímo, a je to reální snímek, kde napravo vidíte úplně jakoby obyčejný konverzní kanál pro nového zákazníka, nebo akviziční kanál pro nového zákazníka přes Heuréku. A on se dostane na nějakou stránku, kde vidí tuhle cenu. A úplně ve stejný čas já jako stávající zákazník přijdu, budu si ten parfém chtít vybrat přímo na domovské stránce, nebo přímo jdu direktem a vidím tuhle cenu. Tak jak to pomůže té značce? Co si já jako zákazník, stálý, vracející se, asi tak řeknu? Jo, půjdu někam jinam a půjdu za levnější cenou samozřejmě, ale už jako schválně nenakoupím tady. Jako fakt ne, jako. Když se mnou takhle s odpuštěním vyjebou, že jo. A teď jako přemýšlejte, já jako spokojený zákazník, co udělám? Když se mě někdo zeptá, hele, hezky voníš, jo, nebo něco podobného, kde jsi to koupil? Řeknu, hele, koupil jsem to na... A teď jako jméno toho prodejce. A takhle, hele, jako fakt ne, jako běž radši někam, najdi si to na Heuréce. To je jako easy, že? Ten zákazník, který sice u vás nenakupuje, se mohl stát vaším ambasadorem a mohl vám dělat reklamu zadarmo. Ta vás nemusela nic stát a mohlo to být vlastně daleko konverznější kanál než akvírace nebo akvizice nových zákazníků přes Heuréku. Smula, že jo? Pardon? Takže rozhřešení. Pečujte i o ty zákazníky, který jste už vyždímali. Napište jim občas nějaký newsletter. Vymyslete pro ně nějaký program. Jo? Ty zákazníci budou šířit, teď nechci říct slovo boží, protože to bude blesk, ale budou šířit dobrý povědomí o vaší značce a to právě chcete. Možná by se dalo říct, jako nebuďte lakomí. Ale lakomství, nebo lakota, jak chcete, lakomství je taky správně, je další ze smrtelných hříchů a ta je Čechům fakt jako blízký. Petra tady ráno mluvila o Úložto, že filmy stahujeme s Úložto, Spotify posloucháme ve free verzi, pokud úplně jako to nestáhneme z toho Úložta, že jo. Zakázky hledáme na webtrhu a tak dále, jako. Takže lakota je pro nás fakt jako, ta by nás popsala úplně asi nejlíp. No a z pohledu značky je to tohle. Marketing může dělat každý. Jak kdybych slyšel jako polovinu CEO v téhle republice, jako marketing, úplně zbytečný. Jo. Tohle tam může udělat prostě sekretářka nebo asistentka nám ten leták udělá, že jo, v klidu. No a pak to dopadá takhle. No, úplně typická reklama, prostě úplně generik, naprosto. Denně nás bombardují tisíce, podle HubSpotu to může být ve Spojených státech 10 000 reklam za jeden den. A to je kvantum. To je fakt kvantum. A teď ruku na srdce. Zkuste zapátrat ve své mysli a najdete 3 reklamy ze včerejška, které si pamatujete, anebo kde dokonce zvažujete to, že nakoupíte. Ani jedna. Takže co vás odliší? Bude to tohle? Hele, jako neprodávat taky jako nestačí, jo? Tohle je reálná reklama, znáte to někdo? Komerčka. Jasně, komerčka. Já nevím, jak úplně to té značce prospělo, mě to pobavilo, jo? No. jako bobíka, jo? Akorát, že tohle jako rada pro rozhlasový a televizní vysílání úplně neměla ráda, jo? I tu bobíku vlastně neměla ráda, jo? Takže... Neprodávat taky úplně nestačí. Jo? To, že tam není nějaký jako prodejní claim, to je málo. A rozhodně pak třeba nepomůže takováhle reklama vaší značce. Reálně, to je reálný. Jo? Please,
Jo, jako vím, že jsme v Praze, v bublině, navoněné, ale takhle žije většina lidí, jo, v téhle republice. A to není prdel, fakt ne, jako. Prosím vás, tohle vám značku nevybuduje. Nebo jako značku, ze kterou nebudete chtít žít. Prosím, proto nehřešte, nebo nehřešte a nešetřete na nesprávných místech. Uděláte sobě velkou službu. Poraďte se s někým, kdo o tom aspoň trošku něco ví. Dejte svýmu marketingu přidanou hodnotu. O tom se pak ještě můžeme pobavit. A hlavně jako podělte se se zákazníkem o to, co ten zákazník ocení. Protože tohle fakt neocení. Nebo možná vyberte lepší fotku. Jo? OK. Pojďme dál. Závist. Závist je silná emoce, že jo? Občas nás dokáže dokonce vybičovat k lepším výsledkům, že jo? Závidíte prostě toho meďára, tak ne, že ho ukradnete, ale prostě vyděláte si ty prachy na to, abyste měli taky a měli jste ještě větší auto a tak dále, a tak dále. Občas. A z pohledu značky je to ale tohle. Konkurence má více zákazníků, více přístupů někam, více toho, toho a toho. A? Jako, kde je problém? Pak vznikají věci typu tohodle, jo? 2008, 2009. A dobře, jedno je volby, ale tohle je reálná kampaň od Pre. Srovnávací reklama. Ta je vždycky tak trošičku na hraně. To by vám možná líp řekla Petra. Tohle ještě obstálo, protože fakt byli v nějakém segmentu levnější. Má to smysl? Jako, jak moc musíte být zoufalí, že něco takového vyrolujete? Silně. Fakt silně. Proto moje rada, rozřešení. Budujte to, co vás odlišuje. Nechte konkurenci konkurencí, zaměřte se na to, v čem jste dobří a to budujte, to komunikujte, protože to je to, proč jste vlastně začínali podnikat, s tím jste do toho šli a to je ta vaše nejsilnější stránka. A teď nevím, jestli to můžu říct, ale vyserte se na konkurenci. OK, protože pokud budete hodně závidět, tak se můžete dostat i do téhle fáze a to je hněv. Hněv z pohledu značky je něco strašného. Když se dostanete už do té fáze, že vás něco fakt naštve, tak vás nejspíš ovládl ještěří mozek. Pokud neznáte ten pojem, doporučuji vygooglit. Ještěří mozek je část našeho mozku, která tam zůstala ještě nikdy zpradávna. A tahle měla vlastně jenom jednoduchou funkci. Je tady nebezpečí, uteč. Jo? A zase jako nemusím pro příklad toho, jak pro značku je špatný hněv jít daleko. Nevím, Tomáš Čupr, Rohlík? Zaznamenali? Pro ty, kteří nezaznamenali, tak Tomáš Čupr je podnikatel, který to fakt umí. Jako velký respekt. Vybudoval mimo jiné Rohlík.cz a je to vlastně jeho dítě. Ty tam nahajeroval poměrně dost peněz. A prostě jako není úplně klidný člověk, ale z těchto důvodů, že to prostě je opravdu, to bere jako své dítě. Long story short, Radka Třeštíková, teď doufám, že to prosím vystřihneme, pseudocelebrita v České republice, si prostě postěžovala, že dostala malou panenku a ještě dýně byla nějaká jako divná. Jo? Postěžovala si v Instagram stories, no a označila zřejmě Rohlík a tím pádem se to dostalo k Tomáši Čuprovi, který takhle se zeptal svých followerů na Twitteru. Schválně pak řeknu, proč ještě říkám ty média. Jako mám dilemata ještě, tak divně, jo. Radka Třeštíková u nás nakupuje hodně, bla, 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 a teď. Ale vždycky nám za každou drobnou chybu umyje hlavu před desítkama tisíc svých followers. Jo, a teď ještě tady poslední dobou chválí jen za prachy.
OMG, jako kdyby existoval jako nějaký smajlík facepalmu ve velký jako na životní velikosti, tak mu ho pošlu. Jako. Ona, Instagram stories, že jo, 24 hodin, nikoho to nezajímá a on si takhle postižuje v médiu, který je zaznamat, jako, který tam bude furt, nebo takový ti lidi, kteří se smějou, si udělají screenshoty, jako já, že jo. Jako, pro vzdělávací účely, že jo, pro vzdělávací účely. A teď se strhla jako debata, jo. Já mám nastavím zrcadlo. Kdyby tohle udělal šéf Uberu a řekl, hele, teď se mnou jela celebrita XY, nebo s náma jela celebrita XY, a prostě si ublinkla do toho taxíku. Jako, vidíte, to, co udělal, to je prostě roky budování PR té značky jdou takhle. Jsou pryč, nenávratně ztracený, úplně jako. No, děsivý, děsivý. Takže moje rozřešení pro tenhle hřích, pro hněv, je jednoduchý. Ale nádech, výdech, hejtři tady budou, a budou tady vždycky, jejich život je fakt nudný, tak si prostě musí postěžovat a my jdeme dál. OK, pojďte, poslední, já mám tady poslední hřích, možná často zatracovaný nebo neviděný, a to je nestřídmost. Tohle je, jako pod tím si nic nepředstavíte, protože žijeme v době konzumu, kdy máme všeho dostatek a třikrát. Jo? Ale co je to z pohledu značky? Z pohledu značky je to tohle. Ale jdeme do toho, nějak to dopadne. Jo? Jako skoro až startupový přístup vlastně. No a jo, pak to dopadá takhle. Znáte YouTube kanál České pošty? Ne? Tak já místo dotazů vám pustím pár videí potom z toho. Tohle je reálný screenshot z YouTube kanálu České pošty. To nechám chvilku ve vás uzrát. Kdy tenhle týpek vysvětluje, pozor, vysvětluje, jak fungují služby České pošty. Znovu to necháme vás uzrát, jo? No, a když se mu to povede za 3 minuty, jo? Takže znovu, jdeme do toho, nějak to dopadne, a pak vzniká tohle. Hele, jako pokud to neumíte, jako fakt si tu značku spíš poškodíte, než abyste pomohli. Tady je... Pozor, to má upgrade. A to vám fakt ukážu, jo. Teď se to jmenuje Lidé České pošty. Wow. Já jsem mohl dát celou přednášku o tom vlastně. Kde fakt jako reální zaměstnanci jsou na videu, no. Takže paní Ludmila, pracovnice přepážky z Horní Dolní. OK. Vy víte, kde jsou vaši zákazníci. Vy to víte. Vy víte, který kanál máte použít pro jejich akvizici nebo retenci. Tak použijte jenom ten kanál. Do ostatních se zase jako nepouštějte. To, že buď konkurence, nebo to, že je v modě Instagram, neznamená, že ho nutně potřebujete. Oh my God. Takže své zákazníky, to rozřešení je, přece musíte znát, tak se jim přizpůsobte a buďte jenom tam, kde je to fakt pro vás nutný. OK, tohle bylo 7 smrtelných hříchů. To je 8. smrtelný hřích, je pošta, jasně. Tohle bylo 7 smrtelných hříchů z pohledu značky. A pokud si máte něco odnést, tak je to spíš tohle, a to je to rozřešení. To znamená, běžte na veřejnost, v onlineu svou značku nevybudujete. Investujte do svýho brandu, pečujte o zákazníky, který jste už vyždímali, nešetřete na nesprávných místech, budujte to, co vás odlišuje, pak jako nádech, výdech, že jo? No a své zákazníky musíte znát. Já se jmenuji Pavel Cahlík, moc vám děkuji za pozornost a doufám, že budete trošku hříšní na afterparty.
teď mi někdo musí pomoct s dotazama, pokud máte na mě dotazy. Super, tak bez... Ne, tam je přece jenom. Se možná ještě rovnou podívám na slajdu, jestli někdo psal. To je tak, když spojujete více rolí. Dobrý den. Dobrý den. Já bych chtěl zeptat, vy jste říkal, brand Evernestová kampaň by se měla víc kontinuálně i s menším budgetem. Otázka je, co když budu mít kampaň během toho roku a udělám nějaký píky? Udělám tu kampaň, budu opakovat třeba čtyřikrát, co je podle vás lepší? Udělat píky nebo fakt jí víc s menším budgetem a kontinuálně? Za mě kontinuálně, pořád, bez píku, jo, pořád se připomínat těm lidem. A to, jak si rozdělíte ten budget marketingový, který máte, je vlastně jakoby na vás. Jo. Vy musíte vědět, v jaké fázi té značky jste. Někde se dočtete, že to má být 60% na brand, 40% na tyhle kampaně, jakoby aktivační, prodejní. Selský rozum tady, no. Jako je místo, kromě nějakého survey, dotazníku a tak dále, nějaká jiná modernější forma, jak si zvyšovat nebo ověřovat vlastně nárůst toho povědomí o značce? Určitě. To, co by mohly využít nějaké menší firmy. No. Jo, jsou na to specializované výzkumné firmy, které tohle měří a měří to na základě jakoby vlastních apek a je to dostupné pro vlastně jakoby menší i střední podniky. Jo. Jakože ty ceny, nečekejte, že to prostě bude jak na webtrhu za 3000, jo. Ale jde to. Jsou na to poměrně zajímavý nástroje. Já mám ještě nějaké dotazy na slajdu. Když nemáš hejtry, tak si hovno rockstar. OK, tak jsem spíš na elektroniku než na rock, ale dejme tomu. Uvedl byste pár větších a menších českých značek, které to dělají dobře? No, z hlavy ne. Z hlavy opravdu ne, protože brand building, jako určitě jich tady, jako určitě po nějakým přemýšlení bychom jich našli hodně, jo. Třeba napadá mě Boma, to je český sklo, jo, to je jako hezký, tam se to buduje pěkně ten brand, ale je to spíš, ta orientace na ten prodej je tak citelná, jo, tak svázaná, a to nekritizuju jenom já, to kritizuje spousta daleko, ještě daleko kvalifikovanějších lidí. Jako to volání po tom smyslu, navrátit marketingu vlastně smysl, je extrémně akutní z tohohle pohledu. No, jestli? Jak se koukáš na Liftago a její komunikaci? To já, jako Liftago je takový to spíš, jako, že chceme růst a chceme vypadat strašně, jako, že nechceme růst ve své podstatě. A Liftago nemá úplně jako konkurenci, komunikaci, která by byla vidět. Jako nějak extra, jo. A teď jako ještě, jak odešel ten zakladatel, tak to bude zajímavý teprve teď, jak bude Liftago komunikovat. Je. Souhlas, protože byli taky jako první a bylo to hodně podpořený právě PR-kem. Když se vrátil k tomu slajdu, tak to byly právě ty masový média, které oni využívali k tomu, aby ukázali, že oni nejsou evil, ale že jsou vlastně ti dobří. Jo? Takže na tomhle si oni vystavili ten svůj brand. Jo, mě taky, jo, jako, ale měli by do toho podle mě trošku ještě víc šlápnout. Třeba, no, uvidíme s novýma investorama. OK, ještě se podívám. Ad causa čupr, co říkáte na negativní reklama, je taky reklama. Ano, je, ale zase v pohledu toho krátkodobého zvýšení toho zisku. Z pohledu budování značky je negativní reklama jako to nejhorší, co se vám vlastně může stát, protože pak si ty lidi na tohle přesně vzpomenou. Vzpomenou si na ty průsery, které ta vaše značka udělala. Jo, jako, když teď řeknu Enron, tak, je vám, jako, jo, tak si vzpomenete jenom na to negativní.
ale to na to pozitivní, kolik miliard nasypali do všemožných charit, tak si už nespomenete. Jo? Takže negativní reklama, taky reklama, ale to je takový to spíš, že už ti PR manažeři zachraňují jako si svůj zadek, protože to nezvládli. Aspoň takhle z pohledu značky. Tak jo. Ještě tady možná jedna, co se mi celkem líbí. Co si myslíte o kampaních zaměřujících se na sociální témata, jako je nejnovější Žilet nebo Nike, kvůli kterým se v USA pálí kopačky? Nevím, jestli to všichni znáte, tu kauzu. Nike je, to je právě vtipný, jako zase možná z trošičku jiné přednášky. Nike jako archetyp je vlastně rebel. Jo? Oni to moc, jako, není to o nich moc známý, moc se o to o nich neví, ale oni jsou vlastně rebel. A oni podle toho jedou. To, že prodávají, je další věc. A oni do jedné ze svých reklam vzali fotbalistu, černýho fotbalistu, který si při hymně v Americe nebo udělal prostě ostentativní gesto, a teď nevím, jestli si neklekl, nebo jestli zůstal stát, nebo něco podobného. Jo, teď opravdu nevím. A to vzbudilo ale strašné emoce. Jo. A Nike si ho vzalo během asi měsíce nebo dvou do reklamy. A udělalo prostě simple reklamu tady s tímhle fotbalistou. No a tím vlastně vyjádřilo svůj názor. Ta značka vyjádřila svůj postoj k tomu, co se děje v Americe nebo ve Spojených státech, a že s tím nejsou happy. Takže spousta lidí začalo prostě na protest dokonce pálit tenisky Nike, a místo just do it bylo just burn it. Jako ve své podstatě vtipný. Pokud jste takhle velká značka, tak je vám to úplně šumák. Jo, prostě máte ty svoje prodeje, je to easy, a vlastně si, jako si říkáte hater, jo. Prostě jako, my máme svůj názor. No a Žilet je teď jako druhá vlastně taková poměrně kontroverzní kampaň, kdy tahle značka, když si vzpomenete, že jo, prostě chlap, jo, maskulinní předobrázce, takhle holý, a takhle to jelo 30 let, 20 let. Prostě tenhle typ reklamy. Z ničeho nic, tahle značka asi před dvouma měsícema nebo před měsícema půl vyrolovala 3-4minutový klip, kde bojuje proti tady téhle toxické maskulinitě. Jo, a tam prostě chlapi zase začínají jakoby skoro omlouvat za to, že se tady tohle dělo. No a tohle bude fakt jako zajímavý podívat se na prodeje, protože mám pocit, že tady spousta lidí nebo spousta mužů od téhle tradiční značky odejde a půjde někam jinam, jo. Protože Žilet prostě byla ta jediná stabilita toho bílého muže 40+, v tomhle jako měnícím se ženami ovládaném světě. A prostě ta jediná značka, jo. Ta jediná fakt jako stabilní, najednou říká, jako, že ty seš prostě jako šovinistický hovado, který by jako mělo sloužit ženám skoro. Bude to fakt zajímavý. To chci vidět, já chci vidět prodejní čísla. A pokud, jako, tak to dohledejte si to, protože to stojí za to. Třeba si spočítají, že prodejní stávky. Jo, proč ne? Rostoucí trh, že jo? No nic. Pardon. Ne, jasně? Já bych se rád vrátil k České poště. Já ne. Já to schválně najdu. Já to najdu. Jenom z toho pohledu, že vlastně ten nápad není tak úplně špatný, ten storytelling, kávosti, který jsem zatím stojí, tak ne. Ale bohužel vlastně to provedení, to je problém. No. To si myslím, že tam je největší jako problém v tom, jak je to udělané. Amatér. Ahoj, vítejte u dalšího dílu vzdělávacího pořadu ČPTV. Dnes si... Pardon, ale tohle jako prostě musíte vidět, jo. Ale naprosto souhlas. Ale to je pořád to, co jsem říkal. Pokud to neumím, tak to nedělám. Jo, nebo si k tomu někoho vezmu.
ale tohle jako, to je prostě epic, no. Dalšího dílu vzdělávacího pořadu ČPTV. Dnes si představíme úplnou novinku. Pardon, já jsem vás chtěl asi ušetřit, no. Už? Jo. Tak jo. Abyste si věděli, jako, že jsem si to nevymyslel. Teď, sorry, jsem se trošku ztratil, co se týče... Ne. A to je... balík komplet. Ptáte se, proč komplet? Neptáte, ale já vám to stejně řeknu. Totiž, když si ho koupíte za 100 korun, tak dál už nic neplatíte, protože všechno máte komplet v ceně. Už nemusíte vyplňovat podací lístky. Když posíláte něco křehkého, tak už nemusíte hledat, čím balík vycpat. Ale použijete tuhle fixační vložku. Hele. S fixační podložkou bych se s váma asi dneska rozloučil.